Vážení diváci, sledujete první listopadové Klimkovické zpravodajství. Ať se vám naše redakce vždy snaží zprostředkovávat zprávy s pěkným obsahem, dostihuje nás všechny současná situace, kdy se tyto zprávy hůře hledají. Naše televize vznikla před 30 lety a celou dobu si nese pointu televize s laskavou tváří. Proto se nadále budeme snažit na vás usmívat a katastrofické scénáře necháme pro ty, kteří mají blíže k stěžejním informacím, které my neumíme správně rozklíčovat. Jednoduše neznevažujte, co se kolem vás děje. Požádali jsme tajemníka městského úřadu, aby nám přiblížil aktuální normy, které se však můžou každým dnem změnit. Vážení občané, víte, že doba je teď hektická a v podstatě se pořád něco mění. Máme to tady pořád s novými opatřeními vlády. Na činnost úřadu to mít dopad určitě bude, protože vláda přímo nařídila, že se musí využívat v omezených rozsazích jednak činnost úřadu. A znamená to taky, že se má přednostně využívat práce z domova, tam, kde to z provozních důvodů možné je. U nás tato varianta přichází v úvahu, protože opravdu některé činnosti, nebo jich relativně dost, se z domova dá vykonávat. Neznamená to ale pro občany, že bychom se uzavřeli, v žádném případě ne. I nadále platí to, že 2 dny v týdnu, to znamená v úředních den, v pondělí a ve středu, bude úřad částečně otevřen. My v pondělí budeme mít otevřeno vždycky ráno od 8 do 11.30 a ještě i odpoledne od 14 do 15.30 a ve středu z rána od 8 do 10 hodin a potom odpoledne od 14 do 17 hodin. Vstřícnost úřadu je sice pěkná, ale občany mnohdy velmi nedoceněná. Proto jsme záměrně podsunuli otázku možnosti bezkontaktního jednání. Tím, že se nacházíme ve stavu, který omezuje osobní kontakt, vychází to z krizového opatření. Přednostně je nutné, pokud je to jenom trošičku možné, veškeré svoje úřední záležitosti zajišťovat nepřímým kontaktem, to znamená elektronicky, telefonicky, datovými schránkami. I takto se budou veškeré věci vyřizovat, samozřejmě, znamená to v každém případě zpoždění, ale je to naprosto stejný čas, jako kdyby tady přišli osobně. Takže ještě jednou děkuju dopředu. Chtěl bych požádat občany, aby dodržovali teda nejenom ty ochranné bezpečnostní opatření, které tady máme, to znamená striktní dodržování zásad, že je nutno vždy nosit roušku, respirátor, šálu nebo aspoň šátek, dbát na dezinfekci a veškerá komunikace, která bude osobním způsobem, bude vždycky při vstupu do úřadu a přes bezpečnostní ochranné sklo. Pro klimkovické občany je opět zprovozněno kontaktní místo pro seniory a občany v karanténě. Od tohoto týdne bude zprovozněna znovu krizová linka, která tady bude fungovat, jak to bylo za první vlny. Bude to přes kulturní a informační centrum. Bude fungovat v pondělí, ve středu a v pátek, vždy od 8 do 14 hodin a na telefonním čísle 556 420 005 po případě na elektronických kontaktech, které jsou na mailové adresy paní Bílkové a Chlebovské, je možné u těch občanů, kteří jsou ve vysokém věku, po případě ocitli se v karanténě a nemají jakoukoliv možnost zajistit si základní běžné potraviny, hygienické potřeby anebo léky, kontaktujte naše zaměstnankyně, budou vám ochotní sdělit způsob, jak jim pomoci. Budou mít maximální snahu všem těmto lidem vyhovět. Všichni, kdo pomáhají a chovají se korektně ke svému okolí, zaslouží ocenění a poděkování. Ti ostatní se nad sebou třeba někdy zamyslí. Jinak obecně bych chtěl jednak poděkovat našim zaměstnancům, které máme i tady kolem nás, protože víte, že i naše škola, příspěvková organizace, funguje distančním způsobem. Je to obrovské vypětí teda nejenom pro naše učitele, ale i pro žáky.
Mateřská škola funguje naprosto normálně, má otevřeno, takže je tam zajištěna normální účast našich dětí. Stejně tak naprosto bez komplikací, doufám, že to tak i zůstane, funguje naše DPSK. Chtěl bych moc poděkovat paní ředitelce, která má opravdu neskutečnou péči o své klienty. Chtěl bych poděkovat teda i našim hasičům, kteří v současné době mají práce opravdu nejenom hodně, co se týká jejich běžných činností, ale věnují se velice pečlivě i dezinfekci veřejných prostor. Takže velké poděkování i našim zaměstnancům na technické správě, kteří mají v současné době taky spoustu a spoustu práce. Zhostili se to velice dobře. Samozřejmě, že doba přináší některé horší věci. Musíme počítat s tím, že tato doba má opravdu negativní dopady třeba na některé občany, kteří se hůř s tímto stavem zžívají. Je to pochopitelné. Někde se to dá vyřešit běžným způsobem. Jsou takoví, že kteří třeba jsou ve stavu, že třeba poruší některé ustanovení. Chtěl bych teda ještě jednou občany požádat o maximální vstřícnost, dodržování veškerých zásad, protože vidíte to, slyšíte to kolem nás, že máme stav, který opravdu je tady nezaveděníhodným. Bohužel v naší republice patří jedno z nejhorších míst ve světě, co se týká šíření nákazy. Jde to velice pomalu, jakékoliv zlepšování se zatím ještě neprojevilo. Takže chtěl bych i na občany apelovat, aby opravdu dodržovali nařízení, která jsou nutná z krizového opatření, protože chráníte s tím nejenom sami sebe, ale i svoje blízké a okolí. Děkuju. Od Myslivny půjdeme na západ proti proudu Rakovce, což je jeden z našich dvou klimkovických potoků. Na Rakovci jsou tři písečné rybníky, takže půjdeme kolem vody, proti proudu, přes lesy, přes louky, směrem na Vřesinu, na Mexiko. Je to krásná cesta, pořád pod stromama, pěšinka v lese, nádhera. Písečné rybníky neboli písečňáky byly pro nás jedním z míst, kde jsme se kdysi normálně chodívali koupat. To už je dneska naprosto nepředstavitelné, ale v tom minulém století jsme neměli každý ten modrý bazén na zahradě. A takže v Klimkovicích bylo buď koupaliště, anebo se prostě koupalo v rybníkách. Takže si vzpomínám, že jsme normálně si tady rozložili deku. To je Rakovec. Vešli jsme do té hnědé vody. Tam se člověk zabořil po lítka, po kolena do toho měkoučkého bahínka. A taky tam byly pijavice někdy, ale prostě to byl takový standard. Bylo horko, tak se koupalo v rybníkách. Takže tady odbočujeme naprosto neviditelnou pěšinkou. Tady musí být člověk ve střehu, aby na tu pěšinku narazil. Čili před dálničním mostem dolů. Pěšinka vyšlapaná, asi tady lidi chodí, což je dobře. Po vstupu do lesa je jenom pěšinka, kde zdánlivě není vůbec nic. Tady se může člověk jenom kochat, jít tím správným směrem proti proudu Rakovce a těšit se, že unikne hluku dálnice. Tady je takové poznávací znamení, pokud dojdete do místa, kde před sebou uvidíte ty břízy, tak to je místo, pod kterým se nachází ta studánka pod Chmelníkem. Břízy vždycky symbolizují vodu v zemi, takže březový háj rovná se studánka pod Chmelníkem. Je to místo, které jsme vytvořili v roce 2015 v rámci obnovování studánek v Klimkovicích. Je to jedno z šesti takových míst. Kromě studánky tady máme krásnou sochu strážkyně studánky s medvídětem. Medvěd je tady proto, že symbolem téhle studánky je medvědí česnek, který tady na jaře všude roste, kvete. Bohužel roste tady čím dál méně, protože tím, že tady chodí spousta lidí, za což jsme rádi, tak tím to místo bohužel devastují. A to nebylo určitě záměrem. Bohužel ty medvědí česneky jsou udupány naprosto do země. Asi to tomu lesu úplně neprospívá, takže
Možná bych připojila takovou výzvu. Choďte na procházky, buďte turisty, objevujte krásy kolem Klimkovic, ale snažte se zachovat ta místa tak, aby i další po vás mohli přijít a užít si jich v té plné kráse. Takže po krátkém zastavení, občerstvení, budeme pokračovat dál, stále proti proudu Rakovce. A za malou chviličku dojdeme k místu, kde býval rybník. Stále na mapě existuje jako rybník Mexiko, nebo tak nějak se jmenuje. A to bude takový asi mezicíl naší cesty, protože tam se turista rozhodne, jestli půjde tam nebo tam, jestli bude mít tu trasu delší, anebo se bude pomalu vracet do Klimkovic. Jediný ukazatel tady v lese pod Chmelníkem směrem k té naší studánce jsou tyhle ty šipky. Turisti si už možná zvykli za posledních 5 let, že ty šipky je provázejí těma klimkovickýma studánkama. Bohužel jsou v takovém opotřebovaném stavu, ale dobrá zpráva je, že tento rok máme peníze na revitalizaci těch směrovek, takže v touhle dobou už jsou vyrobené nové šipky, potištěné a doufám, že někdy na podzim už se nám podaří nainstalovat nové rozcestníky, které budou ukazovat stejnými směry, ale šipečky budou krásné, nové a doufám, že aspoň těch 5 let dalších funkční. Došli jsme na důležité místo, tady je rozcestí. My jsme přišli z toho lesa Chmelníka a tady za mnou je mexický rybník, který bohužel už má mnoho, snad 10 let, protrženou hráz, takže voda v něm není, roste tam plno náletových dřevin, ale pro nás je důležité, že tady se turista rozhodne, jestli půjde nahoru, řekněme na sever a dojde k vyhlášené restauraci na Mexiku, na tu Vřesinskou silnici směrem na Vřesinu Mexiko, anebo půjde druhou stranou a bude se v klidu vracet do Klimkovic tou takzvanou hlubokou cestou úvozovou. Je to milá, příjemná procházka z tohoto místa trošku do kopce, ale ta hluboká cesta bývá občas upravována, takže bychom tam měli projít, uvidíme. Hluboká cesta je cesta úvozová, hluboká, mezi poli, která spojovala tato pole a jezdili po ní povozy nebo vozy s obilím a s plody těchto polí přes dnešní Husovou cestu a tím dalším remízkem k Maternovu rybníku, který je už kousíček od koupaliště, řekněme pod Lagnovem. Tam totiž stával mlýn a tam se to všechno mlelo a tam se to všechno zpracovávalo, čili všechno to mělo nějakou logiku. Dneska zůstal název Hluboká cesta a my ji využíváme pro turistické účely. Takže teď jsme na kopečku na té hluboké cestě a vidíme před sebou další kopeček, na který bychom se byli bývali dostali, pokud bychom u rybníka Mexiko odbočili na sever, jak jsem říkala, a dostali bychom se na osadu Mexiko. To jsou ty střechy, ty domečky, které tam jsou vidět. A na Mexiku doporučuji pokračovat lesem směrem na lázně.